Věřili byste, že se nacházíme v samém centru Prahy? Na první pohled to totiž vypadá, že si užíváme letní pohodu někde na břehu Sázavy. Jenže stačí zvednout oči a objeví se před vámi panorama Hradčan. Jsme totiž na Kosárkově nábřeží číslo 2, u základny sdružení Geminy. To tu působí více než 3 desetiletí, ovšem historie hrázdného domku je mnohem delší. Historicky ten domek pochází z roku 1809, kdy teda byla založena první CK rakouská plovárna. Říkalo se jí vojenská plovárna a vlastně tady v tom domku sídlil vedoucí té plovárny a de facto až do zřízení té Rudolfovy lávky. Co je zajímavé, takže ta vojenská plovárna byla doopravdy první ve střední Evropě, teprve tuším 1812 vznikla ve Vídni a pár let potom teprve v Berlíně, takže byla to tady první taková plovárna. Potom 1840 vlastně dál po nábřeží vznikla občanská plovárna. Padlo tu Rudolfova lávka, možná ji znáte také jako železnou. Ta byla postavena roku 1869 a než ji nahradil Mánesův most, sloužila 45 let. A právě v domku na Malostranském břehu sídlil výběrčí mostného. Právě v době, kdy jsme budovali tu skladovou prostoru pod dvorkem, tak se objevil kus toho, což je vlastně oko toho řetězu, na kterém byla uchycena Rudolfova nebo řetězová lávka takzvaná. I ten kotevní blok nebo i ten kámen, ve kterém bylo to oko zasazeno. Po válce začal objekt sloužit dětem. Nejdříve jako součást školní družiny a od konce 70. let je ve správě sdružení Geminy. Jednou z jeho podstatných činností bylo vodáctví a tak byla základna na břehu řeky naprosto ideální. Je to něco, co bylo tehdy hodně aktuální a proto tady vlastně byla i loděnice k tomu a měli jsme tady lodě, kánoje, čili se tady dělali i tréninky na vodě a závody, kdy ještě Vltava nebyla tak exponovaná. No a později vlastně v roce 91 tak jsme se stali občanským sdružením a tu vodáckou tradici to táhneme tou činností už jenom v názvosloví minimálně a tím, že nám povodně odnesli loděnici a lodě, tak jezdíme spíš na rafty s dětma a to vodáctví je taková jedna z těch tradičních činností, ale nejsme jenom vodáci. V současné době už se ani nedá moc dobře tady vyjíždět, že doby, kdy jsme tady dělali závody napříč přes Vltavu, tak jsou pryč, protože tady neustále proplouvají parníky a už to začíná být dost nebezpečný. Poloha v těsné blízkosti Vltavy se domku vymstila několikrát. Velká voda se jim prohnala roku 1824 a další povodeň se na něm podepsala přesně před 10 lety. 2002 to bylo poměrně taky náročné, protože v podstatě voda byla až k metru, čili tady na dvorku všude. Bylo pěkně zaplaveno až vlastně skoro do výšky té horní kajuty, jak tomu říkáme, kde je klubovna pro děti. Čili sebralo nám to kompletně budovu loděnice s veškerým vybavením, s kánojema. Vyplavilo to v spodní prostory komplet. Takže to zdevastovalo všechno, elektroinstalace, topení. Čili potom od toho roku 2002 tak pracujeme až do dnes vlastně na rekonstrukcích. Dnes je tu všechno nově opraveno a jak je vidět, domek rozhodně není osiřelý, zvlášť když sem přijdete jen pár hodin po návratu dětí z tábora. Domek je jedinečnou klubovnou, kde se v zimě sedí u krbu a v létě se o ní vedou námořní bitvy. A ačkoliv leží v poměrně rušné části města, na jeho dvorku i uvnitř je atmosféra docela jiná.